Abychom zjistili, jak nám polarizované čočky pomáhají vidět lépe, musíme nejprve pochopit vlastnosti světla a to, jak dochází k jeho polarizaci. Denní světlo vzniká ve slunečním jádru fúzí dvou atomů vodíku na jeden atom hélia. Při této fúzi se uvolňuje energie, která putuje k Zemi ve stejnoměrných světelných vlnách. Vlny nepolarizovaného světla oscilují v trojrozměrném prostoru všemi směry. Po dopadu na povrch nějakého předmětu se část světla odrazí a tato odražená část začne oscilovat v rovině povrchu od něhož se odrazila. Stává se tak polarizovaným světlem. Protože většina ploch kolem nás je horizontální, převládá horizontálně polarizované světlo. Obvykle jde o rozptýlené světlo, které způsobuje oslnění a ruší naše vidění. Jediným způsobem, jak oslnění zabránit, je používání polarizačních čoček, s horizontální osou absorbce. Tyto čočky pohlcují horizontálně polarizovanou část světla, takže zamezují oslnění a propouštějí pouze světlo, které nese informace. Polarizační čočky Nupolar jsou jednou z nejmodernějších zrakových pomůcek v optickém průmyslu.